Dobrý den, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítala na tiskové konferenci po jednání delegací předsedy vlády pana Mirka Topolánka. Úvodní slovo poprosím předsedu vlády České republiky pana Mirka Topolánka. Vážený pane premiére Taro Aso, vážení členové delegace, vítejte v Praze. Já jsem rád, že na pozadí summitu Evropská unie Japonsko můžeme řešit i naše bilaterální vztahy, které samozřejmě jsou bezproblémové, ale v rámci biznesu a obchodu můžeme tu spolupráci ještě akcelerovat. My jsme měli společně možnost strávit spolu několik hodin během dlouhých jednání na zasedání G20 v Londýně a tam jsme mohli řešit celou řadu aspektů protikrizových opatření, globální ekonomické krize, takže těmto tématům jsme se dnes vyhnuli. Uvědomíme-li si, že v České republice působí 247 japonských firem, z toho je 156 obchodních, zhruba 88 výrobních a pouze 3, které se zabývají vysokými technologiemi a výzkumem a vývojem, tak přesně vidíme, kde je ten prostor, kudy se bude ubírat naše vzájemná spolupráce. Ta vzájemná obchodní relace je výrazně ve prospěch Japonska, výrazně ve prospěch japonského importu do České republiky. Těch důvodů je celá řada. Je to menší schopnost českých subjektů prosazovat se na japonském trhu. Je to méně výhodný kurz koruny vůči jenu. Je to celá řada netarifních bariér na japonské straně. Je to výrazná míra importovaných subdodávek do japonských firm na českém území, což je neutrální záležitost, protože samozřejmě následným exportem se to vyrovnává. Toto všechno jsme dnes s panem premiérem řešili. Nastartovat technologickou spolupráci a spolupráci vědě výzkumu chceme především na základě podepsané dohody o prodeji 40 milionů tun emisních povolenek v rámci Kyoto a projektů, které budou realizovány na našem území v rámci této výměny. Pokud klimatické změny pro někoho znamenají hrozbu, my chceme, aby pro nás znamenaly obchodní příležitost. Samozřejmě, že u večeře se budeme zabývat otázkami, které souvisejí se spoluprácí Japonsko-Visegrádská čtyřka s otázkami Korejské lidově demokratické republiky a jejího zbrojního programu, otázkami Afghánistánu, Číny a podobně. V této fázi jsme během jednání delegací zvládli spíše otázky pouze obchodní. Děkuji předsedovi vlády České republiky a nyní prosím slovo má premiér Japonska pan Taro Aso. ただいまトポラネ総理、首相と大変有意義な会談を行わさせていただきました。チェコが EU の議長国として指導力を発揮されていることに敬意を表しております。その上、今後日本、チェコ両国が二国間関係及び日本 EU の関係の双方で幅広い協力を進めていくことを確認をしております。会談の具体的な成果として第一に経済面です。現在の経済危機の中にあって多くの日本企業がチェコにおいて操業を続け約4万人の雇用を創出していることを申し上げました。これは両国関係に喜ぶべきことだと思っております。また日本の IMF への1000億ドルの融資が中東欧地域の危機克服に役立つことを期待する旨を表明しております。さらに近々発行予定の日本チェコ社会保障協定によって両国の経済関係が一層発展することを期待する旨申し上げております。第2に科学技術交流であります。両国の研究開発機関や大学関係者の参加により過去4回開催されておりますシンポジウムである日本チェコ科学の日の成果を踏まえて両国の科学技術交流をさらに進展させていくことを確認をしております。もう一点、ビシェラーズ4、ハンガリーとスロバキアとチェコと
ポーランドの4カ国と日本との対話の協力ということは、私が外務大臣の時にスタートをさせておりますけれども、この日本とビシュラードフォードの外相会談、今月末、ハノイで開催の予定の ASEM の外相会議で、これを開催する方向で調整を進めたいと思っております。このほか、北朝鮮の問題、新型インフルエンザ、また気候変動など、いろいろなことにつきまして、緊密な協力を行っていくことを確認をしております。特に気候変動につきましては、今後、チェコで日本の優れた省エネ環境保全技術がチェコで活用されることを期待しております。Republiky předsedovi vlády Japonska vám za pozornost, hezký večer.